A já jsem Maky, vítám dneska zase u Robloxu, dneska tady mám zase bandu. Čus. A budeme hrát Free the Facility. Padlouhý době. Padlouhý době, ano. A pokud to vyjde, tak budete mít pohled i bandy, daný tady na obrazovce, ale uvidíme, pokud to vyjde. A aspoň nám začíná akorát hra. Jo. A ne, že ne, ale budeš mít ten nejlepší pohled. Máš mít ten nejlepší druhý pohled, co můžeš mít. Ne. To jsem zrovna nechtěla, aby to takhle bylo. Když proč takhle ne? Opak, ale... Proč jsi to nechtěla? Nemám to nevím, ráda, Maky. Když chytáš. Zlo, tady mám nějakýho cápka. Jo, nejsem to já? Ne, nějakej... Vladubit. Dobře. A už jsem ho chytnul. Tak paráda. To bysme měli. Nevadí. Tak jdeme rovnou někam dál. Já ho tam nechám, nebudu dneska kempit, jo? Dobře, dobře. Aspoň uvidíte důkaz, že Venda nekempí. Konečně jednou. Konečně jednou, ano. A doufám, že ho někdo osvobodí. Já doufám, že ne. A já doufám, že jo. Když tady obcházím, jestli tady třeba náhodou někdo nechce jít k němu. Ne, vypadá to, že asi nechce. Dobře, tak... Zrovna hrajem s těma lidma, kteří mají malý levely. Super! Právě, to je to nejlepší, protože... To je úplně to nejhorší. Vyhraju. No. Ale no, tak... Nejseš u něj? Ne. Takže zmizel. Cože? Já právě teďka čumím na jeho jméno a že jakoby neumírá. Oni jsou přímo tady... Dobře. Takže se teďka chytnu? Tak pojď Vladubit, jdem zpátky do celý. Dobrý, tak to bych asi měl. A teď jdu chytnout tu holku, co tady pobíhala. Dobře, já nemám ráda tuhle mapu. Je ta holka? Já vůbec nevidím vždycky. Jo, tady teda není vůbec nic vidět, no. To bude na houby. Ven Vladubit zase zdrhnul. Má zase to ta holka. Tak pojď Vladubite, zase jsem tě chytil, jo? Já ho nechám, já jdu někam se podívat na nějaký počítač. Konec. Jo, já se zapadám na tu holku, kde ta holka doháje? Mám ji tady celkem jakože trolela. Což jo. Si nesmím nechat líbit. Já ještě počítač nenašla žádnej. No, už trolit nebude. No dobře, takže asi to bude rychlá hra. A všechny to nechají na mě. Jo. To byla největší sranda. Chytat tě jako poslední Maky. No. Co ne? Ty nechceš, abych si tě chytnul do krásné náruče? Ne. Proč ne? A proč jo? Holka tam furt je, což je dobrý. To je dobré znamení. To je dobré znamení? Čem je to sakra dobrý? No, že mi furt nezdrhla. Jo, jasně. A já nemůžu najít vůbec žádný počítač. Hele, dobrý, já jsem našel už asi 3, jo. 4. To je jako fakt. Teď mám 4. už asi. Bože. A ta holka utekla. Takže já si jdu pro ní. Maky, ty jsi ji zachránila. Já ji nezachránila, já nemůžu najít ani počítač, takže v klidu. Dobrý, tak já tu holku se chytnu. Tak pojď zpátky do cely. Ach jo. No tak asi prostě jdu jenom na počítače. Takže jsi fakt chytla. Jo. A kde jsi, Maky? Já. Právě, že nikde. Ty, a teď zrovna si měla počítač a nevzala z ho. A kde jsem měla ten počítač? No tady kousek od tý holky zrovna. Fakt jo, a kde? No to ti neřeknu. A proč mi to neřekneš? Mohl bys mě navigovat. Nic. Doufám, že aspoň ten kluk hraje. Což asi pochybuju. Taky trošku pochybu. Ale když jsem ho potkala, tak chodil. Zase. Ale počítač asi jakože nic, no. Mu asi nic neříká. Prej, chodil. Tak nemůžu říct, třeba lezl po 4. Tak taky můžeš, jo. Ne, to lezeš po kolenou. Tak kde je ten kluk? Maky, a kde seš ty? No, sama nevím. Víš, že já tuhle mapu nesnáším, protože nevidím. Tady vidím, že jste teda udělali jeden počítač. Že jste mu museli udělat teďko nedávno.
Takže budete někde tak poblíž. Debilní mapa. Schválně. Tamhle taky jste udělali počítač, to si ze mě děláte srandu. Jak jako? Marky, proč se směješ? Ale chlapče! Tak pojď. Když se mi tady nabít. On se mi tady nabít, víš, Marky. Takže máš toho kluka. Jo. Prčic. A on teda jenom chodil, jo? Jo, koukal tam na mě. A tentokrát tady si hezky počkám, protože to si hezky nechám, nenechám si to ujít hezky tady. Prostě počkám si, hezky si tady postojím. Chtěl jsem si posadím, ale to asi těžko. Já tě úplně nesnáším. Proč? To je prostě jak hon na myš. Taky to. A Maki, jako naposled? Jo. Pan na houby. Flash Baru se jmenuje. Flash Baru? Baru. Baru. Baru, a jo. To je moje jméno. Mm. No, tak já asi jdu. To už asi nikdo nezachrání. Tak, a kde mám Maki? Maki. Ano. Kde pak jsi? Kde tě už máš dva počítač. Tak po! Sakra, jsem vylezla prostě tam, kde seš ty. Ale jo. Tak pojď. Tak, ty nejsi. Stihl prostě, ty musel si to stihnout, ty dveře. Musel. Já myslím, že krása. Ne. A to už mi chyběly jen dva počítače. Já si počkám. Ještě mám dlouho, takže buď v klidu. Já to známe, dlouho najednou. Ups. No, pak dlouho. No to vidím, to tvoje dlouhý. Já se sekla! A proč jsi mou počítači? Já jsem to chtěla obejít. Jo takhle. Teďka asi lidi vám upadly uši, sorry. Ty jsi to chtěla takhle ochcat. Jo. Nic takovýho. Tak kam až jdeš? Já hledám nějaký ten... Blbos, tady. Ne. Tak ahoj. Ale musíš uznat, že na to, že jsem hrála sama, tak to bylo dobrý. Jo to. Udělala jsem si 3 počítače. Sama. Bylo to dobrý. Mně se ta hra líbila. Bože, mě ne. Máš tam ultimátní záběr, jak jsem tě chytil. Tak si počkám na další hru a doufám, že se někdo připojí. Jo. Okej, lidi, konečně jsem napojil server, byli jsme tady jenom 2 s Vendou, takže to čekalo jako na další lidi. Naštěstí se asi na nás napojili vy, fanoušci, takže je super. A nejseš Beast dobrý. Jo. Jak uf. Jo? Jakože nejsem já? Jo. No protože jak jsme tady byli s Vendou sami 2, tak jsem měla 100% a jak se už napojili lidi, tak jsem měla jenom 41, že jo? Jsem rád právě. Ale nevadí, mám počítač. Super, já teda vůbec nic nemám. A nevadí. Vypadá a to, že sice mají malý level, ale myslím si, že jim to bude líp než těm předtím. Protože to byly fakt... to byly katastrofa, jednoduše. To byly trubky prostě. To je mimo. Jo. A zatím dobrý, jsem v polovině jednoho počítače. Jo, nice. Super, že? Já taky už teďko tady dělám jeden, takže v klidu. Děláš jeden, jo? Jo. A nemůžeš dělat 2 najednou? Promiň, nemám víc rukou. A nejsem natahovací. Tak to je chyba, by ses měl naučit. Cože? Už máme 3/4, doufám, že i zbylí 3 hráči, nebo 2 hráči vlastně, tak, že mají počítač a že nám pomáhají. A jedna jde ke mně. A druhá jde taky. A jsou to holky, který mají moje kalhotky a je to úžasný. Holky, zdravím, kdo tady s náma hraje. Protože je to super. A jdem na nějaký počítač. Já už mám taky skoro hotovo. Jo. Tak super. A mám to. Nice. Kdo to podělal? Já ne. Já ne, já ještě počítač nemám, hledáme. Radunka.
Hledám na signál, co? Nevím, co jsem to teďka právě vyslovila. Dobrý, vidím teda jeden počet, který teda je zkažený. Plus mám jeden počet, který teďko dělám. No, já ho podělal. Do ajzu. Ne, je tady beast. Tady je líto. Je líto. On jde po mně. Tak to zvládneš. Jo, já ti věřím. Já jdu opravit tam ten polorozbitej. Ty bogu, já jsem už snad vlezla do všech místností skoro. A žádný počítač. My jsme tady dva na něj. Jejda! Tady taky není! On jde fakt po mně, hajzlat. Ale aspoň ti někdo chce. Cože? Sakra, tady taky není, ty vogo! A tady už je udělaný. On je udělaný, jo? Dobrý, v pohodě. Hele, zdrhli jsme. Já teďka taky úplně vlezl jsem úplně přímo do tlamy bísta. Já to podělal. Nevadí. Vypadněte. Aspoň máte dva počítače zase, si vemte. Vedle sebe máme, no, ale on nás tady furt chytá neustále do kolečka. Já chci taky najít nějaký počítač. Mám takový dom, že asi někoho chytnu. Jo. Tu radhunku asi. Ne, má tam furt běha. On jde furt po mně, dement. Já si se měl legraci. Mám počítač! To tu fakt není normální, proč furt jde po mně jenom? No, protože... Protože jsi Venda. Toto není normální. Já si myslím, že to je dost normální. Ne, to teda není. Ale je. Ne. Jo, je. Ne. Je. Ne. Jo. Mám počítač. Super, já dělám vlastně, máte tam ten jeden, tak ho udělejte a já dělám ten poslední. Pokusíme se, teda pokud nás ten bís k tomu dost, to, nám to povolí k tomu. Jo, to zvládnete, vždycky po chvilkách. Jo, já ho dodělám, v pohodě. Jo. On teda radunku chytnu, takže on si ji odvlekl. Tak ji pak zachráníme. Jo. A jo, my jsme teďko dodělali počítač. Kát nevím, kam jí zavřel. Vidíš to? Nahoru. Jo, tamhle. Asi do prostředka té mapy. Do té velké místnosti. Tam je jeden ten. Ne, dva tam jsou. On tam má únikem, píte, degeš. Jdu vám pomoct. Zbabilec. Ne, to nejde, jak je únik kempí. Fakt? Takže ani bysme ho nenalákali? Jo, kempí. Tak kempitel. Já už jsem to. Taky... Já byl úplně nahoře, protože to prostě byl. No a samozřejmě, no, nebo... Já je mám otevřený. No, mě musí zachránit Maki. Tak jako fakt, a kde seš? U toho druhýho. Je. Víš, možná to zvládnu. Dej mi chvilku. Možná mu zdrhnu. Zdrhni mu. Ne. Že úplně se u mě kempit, no. Takže to mám to zkusit nebo ne? Hele, zbytečný. Zbytečný, prostě stojí. Zdrhám, zdrhám. Jo, běž. Sorry, on šel za mnou. Ne, to je zbytečný, prostě kemper, no. Pardon. Srap. Stane se. Stane se, stane se, stane se. Tak, ještě si počkáme na jednu hru. Nestačí to? Já si myslím, že ne, protože jsme tam dlouho čekali. Nebo myslíš si, že jo? Jo. To je v pohodě, první hra byla 8 minut. No, dobře. Ok, lidi, tak na další hru už nebudem čekat, protože asi nám to vystačí na video. A uvidíme se dalšího videjka, si myslím, a myslím si, že super parto jsme tady našli, takže se mějte krásně a uvidíme se dalšího videjka s Vendou nebo u Fleet Facility. Jo. Takže se mějte krásně a čus!